právě teďka tady máme mít schůzku s paní Irenou. Kde by to měla být? A už ji vidím. Dobrý den. Dobrý den. Irena. Tak, vy jste nám napsala, že jste přijela s rodinou k moři, že jste se chtěli užívat volna, ale že vás něco vyděsilo. No, Co to bylo? my jsme přijeli s rodinou. Přijeli jsme s rodinou k moři. A přijeli jsme před týdnem. Je to týden zpět. A my jsme vlastně tam na této pláži jsme se usadili. Ručníky jsme se rozložili a teď najednou slyším dceru, jak volá o pomoc. Že teď člověk neví, co se děje, tak jsem se rozeběhla. Ještě ani blázky jsem neměla na den. Rozeběhla, to je jasný. A teď tam, jo, teď ona jako v pořádku byla a teď prostě ukazovala někam. Promiňte, já mám takové trošku někdy výpadky v paměti, protože opravdu se to nedalo zvládnout tento zážitek. A teď musel obrovský šok pro vás. Právě, a teď já prostě vůbec nevím, co to bylo. Najednou jsem viděla bílý stín. A co si myslíte, že to bylo? Já nevím, já si myslím, že to byla stvůra. Stvůra. Normální česká stvůra. Ne, pardon, ne česká. Musela to být nějaká chorvatská. Protože ty chorvatské stvůry jsem tady o tom Ale četla. myslíte, že by česká stvůra, že by ještě přes hranice? Já nevím. Taková stvůra nemá pas, nemá vízum, nemá kufry. To musela být nějaká chorvatská stvůra. Ale jako opravdu to je hnusný zážitek. Dobrá. Nikomu to nepřijde. Sejdeme si za hodinu a půl na tam té pláži. Kde jste udělali ducha poprvé. Ano. Já si se svým štábem odskočím na nějaký drink a nějaké vybavení na ducha. Co když to bude duch? Duch. Co byste dělali? Mě ani nenapadlo, že by to mohl být duch. No uvidíme. Ale počkejte. Já vím, co by to mohlo být za ducha. Já už vím, co by to mohlo být za ducha. A jestli to bude on? Toč to. A jestli to bude on? Tak uvidí. Dobrá. Uvidíte spolu. Paní Ireno, za hodinu a půl sejdeme tam na té pláži, jo? Zatím na shledanou. Na shledanou.